Reumatoidní ortitida je chronické zánětlivé autoimunitní onemocnění. Jedná se o onemocnění, které postihuje přibližně 1 až 3 % populace, a když mluvím, že je nejčastějším zánětlivým onemocněním, tak rozhodně není nejčastějším kloubním onemocněním. Tím je rozhodně osteoartróza. Jedná se o onemocnění, které přibližně 2 až 3krát častěji postihuje ženy než muže a obvykle propukne mezi 35. až 50. rokem života. Obvykle se projevuje artritidou, to znamená otokem kloubu, který je podmíněn jednak zánětem v oblasti kloubní výstelky, kloubním výpodkem a dále otokem měkkých tkání v okolí kloubu. Důležité je rozlišit i pro pacienta, i pro lékaře, jestli tento otok je skutečně otok v rámci reumatoidní artritidy a aby nebyl zaměňován s otokem, který vzniká ku příkladu u pacientů s osteoartrózou, který je podmíněn takzvaným tuhým otokem v důsledku kloubních výběžků nebo kostních výběžků v této oblasti. Reumatoidní artritida je onemocnění, která typicky postihuje drobné ruční klouby a drobné nožní klouby, ale samozřejmě může se projevit i otokem v jiných oblastech, jako je třeba rameno, loket, koleno nebo kotník. V oblasti ruky obvykle postihuje zápěstí, dále tahleta kloubní řada, kterým se říká metakarbofalangeální klouby, a dále tahleta kloubní řada, tím se říká proximální interfalangeální klouby, ale nepostihuje tuhletu poslední kloubní řadu. V oblasti zápěstí se jedná o postižení oblasti zápěstního kloubu, který je tady, na rozdíl od zmiňované osteoartrózy kloubu rukou, která se vyskytuje v oblasti kořenového kloubu palce. Artritida, to znamená otok kloubu, je v podstatě jenom takovou špičkou ledovce, protože víme, že to onemocnění začíná několik měsíců, případně i let před první manifestací kloubního otoku. Předtím, než onemocnění vznikne, velká část pacientů má rozličné kloubní obtíže. Obvykle jsou to bolesti nebo ranní stuhlost a nešikovnost při pohybu. Toto onemocnění se projevuje i takzvaným ranním maximem, to znamená, pacienti mají obvykle problémy dát ruku v pěst, zavřít si knoflík nebo otevřít láhev. První příznaky reumatoidní artritidy nemusí být pouze artritida, to znamená kloubní otok. Velmi často pacienti s reumatoidní artritidou trpí bolestma nebo ranní stuhlostí kloubů ještě před první manifestací artritidy. Velmi často obrazem reumatoidní artritidy bývá i únava, nevýkonnost, někdy se mohou vyskytovat teploty nebo hubnutí. Základem diagnostiky reumatoidní artritidy je vyšetření reumatologem a je to vlastně potvrzení klinicky manifestní artritidy nebo kloubního otoku. Jak už jsem říkala, pacienti mohou mít sice bolesti, které nemusí být doprovázeny kloubním otokem, ale právě otok verifikovaný lékařem je základem diagnostiky. Jakou součást diagnostiky reumatoidní artritidy používáme i zobrazovací metody a pro nás je základem provedení rentgenového snímku, a to rukou i nohou, v důsledku toho, jak jsem zmiňovala, že reumatoidní artritida může postihovat i drobné ruční, případně drobné nožní klouby. V určitých případech si pomáháme i ultrazvukem, což je nebolestivé vlastně zobrazení kloubu. Součástí vyšetřování reumatoidní artritidy je provedení i laboratorních vyšetření, kde se díváme na známky aktivity onemocnění, jako je ku příkladu zvýšené CRP nebo sedimentace erytrocytů. Dále se díváme na krevní obraz, jaterní testy a v případě funkce ledvin. Součástí vyšetřovacích metod je vyšetření autoprotilátek, ku příkladu reumatoidních faktorů nebo protilátek proti citrovaným proteinům nebo ACPA, které u pacientů s reumatoidní artritidou obvykle bývají přítomny, ale existuje část pacientů, kteří můžou mít reumatoidní artritidu s absencí těchto protilátek. Základem léčby reumatoidní artritidy je léčba farmakologická.
Ač to pacienti ne vždycky neradí slyší, je to léčba dlouhodobá a vyžaduje trpělivost nejen ze strany lékaře, ale i ze strany pacienta. Existuje několik typů léčby. Základem léčby reumatoidní artritidy je léčba tzv. Chorobomodifikujícími léky. V první linii se používají tzv. Konvenční chorobomodifikující léky, kam patří ku příkladu metotrexát, leflunomid, sulfasázín, případně hydroxychlorochín. Nástup účinku léku u těchto pacientů je obvykle dlouhý, trvá 2 až 3 měsíce a v případě, že toto onemocnění je velmi aktivní, tak u těchto aktivních pacientů používáme jako takzvanou přemosťující léčbu glukokortikoidy. Tato léčba rychle pacientovi uleví, ale samozřejmě má řadu svých nežádoucích účinků a proto se ji snažíme co nejdříve ukončovat. Jak už jsem zmiňovala, léky typu metotrexátu a dalších nastupuje za 2 až 3 měsíce. To znamená, že první efekt léčby můžeme shodnotit až po téhleté dlouhé době a maximum účinku obvykle vídáme po 6 měsících. V případě, že tato léčba v první linii není účinná, tak dochází k eskalaci léčby nebo zvyšování intenzity léčby a tady přichází na řadu buď biologická léčba, anebo léčba takzvanými cílenými syntetickými chorobomodifikujícími léky nebo jak inhibitory. Velmi často v úvodu nemoci se pacienti ptají na tu biologickou léčbu a velmi často si ji zaměňují s takzvanou bioléčbou. Je potřeba zmínit, že biologická léčba není bio, jedná se o jiný způsob mechanismu účinku, případně výroby těchto léků. Tato léčba má několik typů podle molekul, vůči kterým je cílená a podává se obvykle vo formě podkožních injekcí, případně do žíly neboli intravenózně. U některých pacientů tato léčba není vhodná a používáme právě léčbu jak inhibitory, což je nejnovější skupina léků, která se podává ve formě tablet. Další léčbou, kterou používáme u pacientů s reumatoidní artritidou, je léčba intraartikulární, to znamená opich kloubů, který je velmi účinný, a to zejména u pacientů, kteří mají postiženo jenom málo kloubů, obvykle do 5. Další součástí léčby pacienta s reumatoidní artritidou je léčba samozřejmě analgetiky, kam patří ku příkladu i nesteroidní antirevmatika. Nedílnou součástí komplexní péče o pacienta s reumatoidní artritidou je i rehabilitace, ať už tam patří léčba fyzioterapií nebo léčbou fyzikální. Ta je skutečně důležitá od začátku léčby tohoto pacienta, ať už v akutním onemocnění nebo dál i v průběhu nemoci. Co se týká další péče o pacienty s reumatoidní artritidou, je to určitě i péče psychologická, protože řada pacientů má i různé psychologické problémy, které souvisí s aktivitou nemoci nebo z funkčního postižení, která vlastně z tohoto onemocnění plyne. Další součástí péče o pacienta s reumatoidní artritidou může být i léčba chirurgická. V současné době je jí naštěstí čím dál tím méně a ku příkladu jedná se o výměnu kloubů endoprotézou, o operaci šlach, případně odstranění reumatoidních uzlů. Spolupráce pacienta v průběhu léčby reumatoidní artritidy je nesmírně důležitá. Je důležité zmínit, že základem péče o tohoto pacienta má být otevřená komunikace mezi lékařem a pacientem, a to z obou stran. V případě reumatoidní artritidy je důležitá edukace pacienta, kde zejména v začátku by měl být pacient poučen, o jakém onemocnění se jedná, že základem léčby tohoto pacienta je pravidelná kontrola, ať už u reumatologa, u praktického lékaře, včetně kontrolních laboratorních vyšetření. To znamená, to, co pacient může pro sebe udělat, je být trpělivý a spolupracovat s lékařem. Jak už jsem zmiňovala, jsou důležité pravidelné kontroly u reumatologa, praktického lékaře, kontrola laboratorních vyšetření. Vzhledem k tomu, že jedním z nejdůležitějších rizikových faktorů vzniku reumatoidní artritidy je kouření, tak v první řadě by pacienti s reumatoidní artritidou měli přestat kouřit.
Dalším důležitým faktorem, který souvisí s rizikem vzniku reumatoidní artritidy, jak se ukazuje, je parodontitída, to znamená zánět v oblasti závěsného aparátu zubu, to znamená, jedná se o pravidelnou péči o dutinu ústní. Samozřejmě důležitým aspektem je udržování tělesné hmotnosti. Jak už jsem zmiňovala, důležitá je aktivní přístup pacienta k této léčbě, a to znamená i aktivní pohyb a pravidelná rehabilitace. Pacienti se velmi často ptají, jestli mohou průběh onemocnění ovlivnit třeba stravovacími návyky. V současné době neexistuje žádné doporučení, jak se správně stravovat u reumatoidní artritidy nebo jak stravu měnit. Obecně se ale doporučuje vyvážená strava, to znamená čerstvá zelenina, mléko, mléčné výrobky, dostatek vitamínu D a vápníku, neboli takzvaná středomořská strava. Souvisí to i s tím, že pacienti s reumatoidní artritidou mají i vyšší kardiovaskulární riziko, kde víme, že ta středomořská strava působí protektivně i na tady ty komplikace.